Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa a dnešní video budou lívance tří chutí, neboli tři recepty na lívance, protože já mám lívance ráda a občas si je dělám ke snídani. A rozhodla jsem se, že tři recepty, které mě osobně chutnají, vám natočím, abyste měli inspiraci, protože docela se vám líbily tři typy na večeře, myslím, že byly tři. Tak jsem si říkala, tyjo, tak to je dobrý, tak to můžeme zkusit teď jako by snídaně, nebo vlastně i svačinu, dejme tomu. Každopádně lívance si myslím, že asi máme tak nějak všichni rádi. Budou to vlastně jenom zdravý verze, nejsou to žádný jako plný oleje věci. Fakt je to zdravější verze, takže i pro fitness lidi, pro lidi, kteří žijou zdravým životním stylem, to je taky. Takže to je super, je to prostě pro všechny. Tak já doufám, že se vám video bude líbit. Dole v popisku videa budete mít odkazy na originální recepty, protože jsem samozřejmě od někud čerpala, nejsou to moje recepty. A pokud si nějaký z nich uděláte, tak mi je můžete třeba poslat na Instagram, a nebo mi to napsat dolů do komentářů. Tak se mějte a užijte si video. Ahoj! Na první banánové lívance budeme potřebovat banán, dvě vejce, mléko, ovesné vločky. Banán oloupeme a na prkínku ho rozmačkáme vedličkou. Přidáme 100 g ovesných vloček, 100 ml mléka a dvě vajíčka. Pak můžete přidat, co chcete. Já přidávám chia semínka, skořici a citronovou kůru. Zamícháme a smažíme. Používám kokosový olej, protože je zdravý. Lívance jdou sice po něm cítit, ale mě to tak chutná. Když vidíte, že okraje tmavnou, je čas si otočit. Hotové je ještě odmastním ubrouskem a máme hotovo. Další recept bude na čokoládové lívance. Budeme potřebovat špaldovou mouku, kypřící prášek, kakao, bílý jogurt, mléko, nějaké sladidlo, já používám javorový sirup, ale v originále se píše cukr nebo med, dvě vajíčka a hořkou čokoládu, na kterou jsem zapomněla. Do mísy si dám 130 g mouky, 125 g bílého jogurtu, což je přibližně jeden kelímek, vajíčka, 200 ml mléka, 2 lžičky sladidla, já teda dala 2 lžičky, protože mi to přijde i tak dost sladký, 1 lžičku kypřícího prášku a 2 lžičky holandského kakaa. Já jsem měla malou lžičku, proto jsem dala 4. Necháme rozpustit 40 g čokolády. Určitě by se to mělo dělat ve vodní lázni, já jsem to tak rychle tam takhle hodila a vůbec nevím, jestli mám 40 gramů, dělala jsem to tak nějak od oka. A přidáme do směsi. Teď už jen vše promícháme a jdeme smažit. Opět na kokosovém oleji. Kdybyste si říkali, co to mám v těch lívancích, tak to jsou rozinky, protože jsem používala studentskou pečeť. No a je to, můžeme podávat. Na jogurtové lívance budeme potřebovat jogurt, nečekaně, konkrétně 150 gramů, olej, já používám kokosový, polohrubou mouku, jedlou sodu, jedno vajíčko a sůl. Do misky dáme jogurt, jeden hrnek polohrubé mouky, půl hrnku oleje, pokud používáte jako já kokosový, tak ho určitě rozpuste, aby byl v tekuté formě, vejce, dvě lžičky jedlé sody, a špetku soli. Celé to promícháme. Mně se udělalo trošku hustší těsto, nevím, čím to úplně bylo, řekla bych, že jak jsem dávala ten jeden hrnek polohrubé mouky, tak asi je lepší nejprve dát třeba půlku a pak to postupně doplňovat, já jsem to tam rovno celý hodila, takže se mi udělalo to těsto trošku hustší, musela jsem hodně doplňovat olej a nakonec jsem tam dala toho oleje tolik, že to šlo cítit jenom po kokosovém oleji, takže se na to dávajte pozor a dávajte to tam postupně. No a stejně jako v předchozích receptech zase smažíme. Na ozdobu jsem použila ještě javorový sirup a banány.
Ať už si uděláte jakýkoliv z těchto lívanců, doufám, že vám budou chutnat a že se vám i dnešní video líbilo. Mějte se hezky a dobrou chuť.